Tak zdravím, dneska se pobavíme o přijímačkách na fyzioterapii. Jenom tak zběžně, jak to probíhalo a na konci budou nějaký tipy, jestli se tam hlásíte, tak který budou asi užitečný. Tak, na fyzioterapii, když se hlásíte, tak to všechno začíná v SISu. Případně na stránkách fakulty, kam chcete jít, tam se proklikáte, vás to hezky navede na založení přihlášky, založíte si přihlášku a uzádáte tam všechny údaje, co potřebujou. Zaplatíte poplatek a roky předtím vám zasílali vlastně do mailu, teda poštou, přímo jako Českou poštou vám posílali pozvánky na přijímací řízení, kde jste měl napsaný kde, kdy a jak. A teďkon už to dělají tak, že vám akorát pošlou mail, že máte pozvánku v SISu, takže vy se přihlásíte do SISu, stáhnete si tu pozvánku, vytisknete si ji a pak ji tam přinesete. Nějaký fakulty vyloženě vyžadujou, že ji musíte mít vytisknutou na místě. Samozřejmě dá se to i jenom z mobilu, že přinesete mobil, protože na nějakých fakultách jim jde na té přihlášce o to, aby vlastně věděli vaše číslo, jenom vaše číslo, takže to stačí obsat z mobilu. Ale je vždycky lepší se to vytisknout, protože na většině fakultách s tou přihláškou ještě něco dál dělají, třeba tam je nějaký čárový kód, nebo tu přihlášku rozstřihnou a nalepí na to čárový kód, takže vždycky je lepší si ji vytisknout a donést si ji tam. A teďkon už k tomu samotnému přijímacímu řízení, já jsem to psal zrovna na matematicko-fyzikální fakultě, takže a psal jsem to, myslím, v 8, v 9 byl test a myslím, že v 8 byla zahájená prezence, takže vždycky je dobrý se kouknout, jestli ten čas je přímo jako psaní testu nebo prezence, protože vždycky předtím je minimálně půl hodiny prezence, takže je lepší se tam dostavit ještě dřív. Já jsem tam měl, že v 8 začíná prezence, tak jsem tam radši přijel ještě v 7.30 a rozhodně toho nelituju, protože je super třeba na té první lékařský, kde jsem psal já tu fyzioterapii, tak tam hodně vycházejí z modelovek. Musím říct, že polovina otázek byla téměř identických z modelovek. Občas tam prohodili nějaký zápor, případně tam přidali nějakou další možnou odpověď. Nebo zaměnili ty možné odpovědi. Takže je dobrý se to projet, takže já jsem si ještě měsíc předtím projížděl všechny modelovky, i starý na první lékařskou, i nový na první lékařskou. A potom těch půl hodiny před začátkem prezence jsem si projel všechny vykřičníčky, co jsem si udělal, což byly otázky, které jsem nevěděl, nebo které mi přišly záludný, takže jsem si to takhle projel, musím říct, že to mi docela dost pomohlo, protože 5 otázek z toho tam bylo, takže to bylo zajímavý. A když si to takhle, když už tam dojdete na tu prezenci, tak si vás tam zapíšou, vy se vlastně akorát podepíšete, že tam jste, a potom vám dají odpovědní list, nebo skórovací list, nebo bublinový formulář, každá fakulta tomu říká jinak. A to je vlastně takový list, kde jsou na první lékařské fakultě, tam je to list, kde jsou takový kolečka a vám dají ještě fix k tomu a vy máte vlastně vyplňovat ty kolečka, který si myslíte, že jsou správný. A takže vám dají fix, dají vám odpovědní list a dají vám potom ještě, myslím, že nějaký identifikační list, kde máte své jméno, kde máte číslo uchazeče a potom místo na čárovej kód, kam nalepěj. Tak si to všechno vezmete, podepíšete se, sednete si kamkoliv do té posluchárny, kde je místo. Na nějakých fakultách řeší, že musíte sedět v řadě a vždycky jedno místo vynechat volný. Ale tady se to moc neřešilo, tady jsme se tam sotva vešli, takže jsme seděli úplně všude. A klidně i vedle sebe. A potom, když se sednete, tak vám dají přesný instrukce, jak to máte vyplnit, takže vy si vezmete tu přihlášku, opíšete tam číslo uchazeče a různé další informace. A potom vyplníte v tom skórovacím listu nebo zakroužkujete, na co se vlastně hlásíte na té první lékařské, tak tam mají možnost všeobecné lékařství, pak myslím přímo specializaci ve zdravotnictví. A tady to byla specializace ve zdravotnictví, tam to mají pak vypsané jako ergoterapie, nutriční specialista, fyzioterapie.
Takže si tam zakroužkujete, na co se hlásíte. Dost lidí to má zprvu špatně, že si omylem zakroužkuje biologii na všeobecném lékařství, stává se. Tak vždycky, když se stane nějaká takováhle chyba, tak se přihlásíte, řeknete, co se stalo. A buď to oni za váma dojdou s novým listem, anebo vy dojdete za nimi a oni ten starý roztrhnou a dají vám novej. Takže potom, když už to takhle vyplníte všechno, tak se akorát čeká. V tom čekání můžete dělat cokoliv, můžete se ještě učit na poslední chvíli, což tam dělalo dost lidí. Můžete být na mobilu, můžete se koukat z okna, nebo jenom sedět odpočívat. A potom, když začne test, tak vám rozdají testy. A všechny mobily musí být vypnutý a nejlíp ještě sundaný elektronický hodinky. Občas se na to neptají, já si to vždycky radši sundávám, protože nechci, aby mi kvůli nějaký blbý zprávě na Messengeru vzali test a řekl, že jako se neúčastním přijímacího řízení už dál. Takže radši všechno vypnout. Jsou lidi, kteří si nevypínají mobil, že ho třeba jenom slumějí a dají ho do batohu nebo zapnou letový režim. To sice může stačit, možná jim to ani až tak nevadí, ale jakmile vám tam zvoní, tak pokud ho nevezmete, tak to komisi nevadí. Oni, dokud se vlastně vy neskontaktujete se svým mobilem nějak, jakýmkoliv způsobem, nebo se ho nedotknete, nebo ho nevezmete do ruky, tak to nikomu nevadí, ale všechny okolo sebe tam s kým štvete, protože když tam zvoní mobil, docela dost často se to stává, že si nějaký lidi takhle jenom stlumějí mobil, ty vibrace jsou slyšet, takže fakt buďte milosrdní a vypínejte si mobily, prosím, na těch přijímačkách, protože to je úplně ta nejhorší věc, když se tam snažíte, máte časový pres, no teda zrovna tady na fyzioterapii moc časový pres nebyl, ale i tak nějaký lidi to nemusí stíhat. Tak když to píšete na poslední chvíli, tak potom už to dopisujete a tak najednou tam někomu zazvoní mobil a vy se třeba omlem spletete jenom kvůli tomu zvonění prostě, takže to nejde. Neměli byste to dělat, neměli byste mít zapnutý mobily. A každopádně dál. Potom už následuje jenom ten test. A ten se skládá teda na fyzioterapii na první lékařskou fakultu ze 100 otázek z biologie. V té biologii je to všeobecná biologie, ale zrovna na té fyzioterapii bylo docela dost člověka, což bylo dobrý, protože člověk je obecně takový lehčí téma než ta obecná biologie. A potom, když to dopíšete, tak pokud sedíte vlastně na krajích nějaký té lavice, tak můžete odejít už rovnou odevzdat test, ale samozřejmě, jestli sedíte ve prostřed, tak je blbý, abyste rušili ty okolo, takže jestli už dopředu víte, že budete mít ten test rychle, tak doporučuji si sednout na stranu, případně jestli víte, že jste pomalejší, tak si sednout do prostřed a potom můžete odejít, když dopíšete a nebudete tím nikoho rušit. A potom akorát odevzdáte test, oni vám na to nalepějí čárovej kód a potom už můžete jít domů a počkat na výsledek. Výsledek by se měl dostavit do 3 pracovních dnů a bude zase v SISu. Potom ještě teda je na fakultě nalepěný, ale nejlehčí je to na tom SISu. Tak a většinou to bývá i dřív, myslím, že zrovna teďkon to bylo do 2 pracovních dnů a hned ve 12 hodin odpoledne. Že já jsem to psal v pátek ráno a výsledky byly v úterý asi ve 12, myslím, nebo v 11 možná už. Tak a teď nějaký tipy. Takže první tip je pracovat s časem. Máte 100 otázek, hodinu a půl, takže první hodinu je dobrý dělat ten test čistě, vyplňovat si to do toho testu. Když tam máte A, B, C, D, je to multiple choice, tak do toho testu si můžete psát, do toho výsledkového archu si nesmíte psát. Tam můžete jenom vyplňovat odpovědi. Tak je dobrý se do toho testu vždycky udělat nějaký poznámky, případně výpočty, protože i v biologii tam máte Hardy-Weinbergovu rovnováhu, máte tam různý genetický příklady, kolik genů je potřeba, na kolik aminokyselin a takovýhle. Dá se to samozřejmě z hlavy, ale já vždycky radši jdu na jistotu, takže si to všechno vypočítám a pak si to ještě jednou zkontroluju. No každopádně je dobrý si takhle rozdělit čas, první hodinu pracovat jenom s tím testem, udělat si tam odpovědi, vyznačit si je tam a potom tu následnou půl hodinu přepisovat odpovědi do záznamového archu.
může se stát, že změníte svůj názor v půlce testu a proto je lepší si dělat ty odpovědi až později. Tak druhý tip je ten, že si je dobrý projet všechny modelovky. První lékařská jede hodně podle modelovek, no, což znamená, že používají vlastně furt ty samý příklady do kolečka. Samozřejmě nestačí, jestli chcete dopadnout hodně dobře a mít jistotu, tak nestačí si projet jenom to nový vydání těch modelovek, kde je asi 800 otázek z biologie, ale je lepší si projet rozšíření vydání a starý modelovky, ve kterých je jich asi 1500. A oni dost často používají spíš ty starší modelovky právě proto, že si dost lidí koupí ty nový. A ono v podstatě jsou to úplně ty samé otázky, akorát ty příklady se liší, nebo jsou tam jiný možnosti, případně pár nových otázek, ale furt je to úplně to samé. A takže je dobrý si projet ty modelovky, zrovna na tu fyzioterapii, jo, to se hodně inspirovalo modelovkama, takže to je takový dost podstatný tip, tenhle ten tip číslo 2. Tak, a na závěr bych jenom chtěl popřát hodně štěstí všem, co se tam budete hlásit. Mně teda ta fyzioterapie nakonec nevyšla, protože na tu první lékařskou je to hodně chtěný obor a bodová hranice je tam dost vysoká. Já měl teda 70 bodů a brali na 80 bodů, myslím. No, každopádně, jestli to máte jako já a jdete, hlásíte se na všeobecné lékařství a tohle to berete jenom tak, jako takovou zálohu, tak já jsem udělal zrovna dost velkou chybu, že jsem si dal jako zálohu fyzioterapii, protože je to podstatně horší a těžší se tam dostat než na všeobecné lékařství, minimálně co se první lékařský týče. Kdybych si zvolil obor ergoterapie nebo třeba nutriční specialista, tak bych se tam dostal celkem v pohodě, protože myslím, že ergoterapie měla 30 bodů a nutriční specialista snad nějakých 65, myslím. Tak doporučuji jenom tak, jestli se hlásíte na všeobecné lékařství a berete to jako zálohu, tak se určitě přihlásit třeba na tu ergoterapii. Je to dost podobný obor a hlásí se tam podstatně méně lidí, takže máte větší pravděpodobnost, že vás vezmou. A to je asi tak všechno k fyzioterapii na první lékařský. Tak se mějte moc.